Tak, cyklodroj ukazuje 15.45 na kilometry, vejvaj trošku víc, 16.5, ale na čas to stejně, 40 minut, že jsem měl odtaď z náchoda. A kde pak to jsme? Ano, jsme tady. Jsme na Novém Brádku. Sakra, je po větrno krutě, zrovna tady, když jsem vyjížděl, tak mě už klekla baterie, teda musím říct, že i z kopce. I z kopce mě to teda muselo hodně pomáhat táhnout. Tam možná budeme podívat, když je fakt sakra vítr, kurňa. Ale když jsem tady, ne? Stejně musím trošku nechat vychladnout tu kolobku. Třeba ještě dojedu do náchoda. Teď se už budu muset teda víc snažit, jo. Slzy ve očích, velký. Takže jdeme na to, tak uvidíme pak v náchodě, jak to celý dopadlo. Snad dobře. Tak, a my jdeme nahoru. Pokud se chodí. Tak, je otevřeno, takže paráda. Jo. Ale jsem tady. Ale počkejte, že jste teda. Brutál. Fak jo. A můžete se podívat. Výška. Pojďme dolů, a takhle to vypadá. Ježička. Ale tady je dobrý, že je velký zábradlí v celku, takže je to v pohodě. Nádhera. No, z baterií to nevypadá moc dobře. No, nastavil jsem si to na tempomat 2 a už jsem porval jedle. Zatím to jede.
Baterka se zatím drží. Super. Jo, to dopadne dobře. Na dvojku. Já si to přišlápnu a paráda. Takže za chvíli jsme v náchodě. Je super, pokračujeme dál. Pecička, tyjo, se webbikem. Jedině. No, ale jak se dostanete sem, tak už máte vyhráno, teda tadyhle v kopečku. Už mě to kleklo. Za stromama a tady teď už pojedu krásně 7 kiláků dolů, takže pohodička, takže to už dojedu, ale dneska je to knapový hodně, podíváme na baterku, no tam už je to špatný, byla vysílená, když jsme jeli tady, byla plnej CRS a jak fouká vítr, tak je to mazec, takže jedu dolů, sakra tady fučí blázen, čau. No a jak to dopadlo? Tak na to se podíváme, 31.5 ukazuje cyklodroid, tachák ukazuje 33.1, pohybovali jsme se někde kolem 8 až přes 11 stupňů, no tam nahoře spíš tak 10 průměrně to bylo. A dobrý, dojeli jsme na jedničku, tak teď už to bylo z kopečka, baterka ještě něco ukazuje, motor nic se nestudenej. Baterka taky se tady nehořál, takže jsme tady, takže úkol splněn. Dojeli jsme na zpátek i tam i na zpátek na rozhlednu. Takže mise splněna. Super, baterka to přežila, ne že se vybilo úplně na mrtě do nuly. Tak a můžeme jít nabíjet, to tak odpovídá ty 9A baterce. A dneska teda to byl fakt brutus, jo, nahoru fakt to bylo snad dvě třetiny pro ní hůř, no, jak je to 50-50, půl a půl. Takže čau, jdem nabíjet.